Druhý poločas. Jinak Chile, předpokládám, že se teď bude hrát asi tady na té půlce. To je takové víc, jestli tak blíž, víš, ty kluci a jenom se to chodí. Kubo, pojď ven, Kubo! Pojďte mu někdo, pojďte mu, oši, pojďme ven, ven, Ramo, že na půlce a vy se zase za ním, hej. Domín, Kuba, běžte ven, kde je Vojta, pojď se, kde je Vojta. Pojď. Dobrý den. No, se to nemohla ani najít trošiště. Dobře, Levá. Tady nebyl 30 let. Sám si úplně sám. Ještě na komunistu. Já jsem to nebyl nikdy na hřišti. Jsme tady hrávali, ale tak dlouho, že se nebyl zorientoval, kde to hřiště je. To jsem musel zeptat. Kolik to mají, kolik to je? 4-0, myslím. 4-0, jo. Pojď první balon, pojď! Roztahuj, roztahuj se být. Možná 16, jo. Pojď se,
Ale Pojď první balo, pojď! Pojď se bý, pojď ještě, pojď tělo! Výborně se bý, kluk! Výborně se bý! Pojď, vytáhni si to, pojď taj! Se bý, roztahuj to! Už tam jsou diváci. No je dobré, to je to, fot si to. Jo. Ty máš větší cíl pro tu fotku. Dneska máte konečně pořádný počasí na fotbal. Dneska je krásně, no, po dlouhé době, no. První balo. Jasný. Ruce. Ruce. Ruče. Dneska je krásně, no. Ještě včera se přehnala bouřka u nás, večer, u vás ne? Tak u nás se večer to bylo úplně taková tma. Bylo, ale pršelo u vás? No, tady pršelo. Půl hoďky, tři čtvrtě určitě, no, zalilo. Zalilo první kapka. Bylo, bylo, ne? A jí zahřmělo. Kolik je to z Opavy se? Já bych typl tak 40. No, to bych si tak typnul. Kolik je do Krnova? 42 asi tak. 35 myslím, že to je tak. Nebo taky 40 skoro. Taky od nás je to 40. 40, jo? Je to takový, to až dá hranice. Takový zastrčený místo to. Tam jsem si v tým rohu, tam v tým rohu jsem si k té hlavím koleno. My jsme tady hráli, já jsem spolu roku má rodinu. Máte vzpomínku tady na to, jo? Mám vzpomínku, to si pamatuju, jak jsem si koleno tam v souboju podvrchil, jak jsem má rodinu. Pojď tam, našlapni to, našlapni si to! Pozor na offside, pozor na offside! Vyšel! Pojď! Kapitán, jo. Tata není kapitán vlastně. Není, jo. Jiný faul. Tady už faul. Předtím byl faul. Ne,
jsi Jobs? Já vím, že jsi vidět, ale... Pojď! Sebo! Jdeš doprava! Děda chtěl být taky v tom. Ne, on hraje výjimečně, že jich je málo. Já musel hrát za ně. Je tam ten vzadu. Jo, ten taky. Ještě jeden hraje, ale ten to dneska není. O, to letí do brány. Zamířil to. Kdyby to šlo trošku níž, tak je to gol. To by asi neměl, no. Je to mají dobrý, že se můžou z balkóna dívat, že? No, to je to mají. To tady si nebylo. Myslíš, že si musí koupit permanentku tady? Když se bude dívat z toho balkóna? To tady fakt nebylo. Když jsme to hráli, tak tady nebyli ty falováci. Já vůbec se to nepamatuji. A to bylo v takovým 87. 8. roku, co jsme tady hráli, a to bylo i dřív vlastně, to bylo daleko dřív, 84, no. Jsem tu hrál, ty hrál za Třebičnu, a to bylo to kolem, to no, to je hned. Dobře, Macu! Dobrý, pojď, pojď, nebyl offside, pojď! Pojď! Ne, že nebyl offside. Dobře, udělal. Ještě brzo, ještě brzo střílet, ještě brzo střílet. Ne, to měl něco ještě udělat, takže střela byla zbytečná. To je. Dobře, doktor! O! Hruska, dvě. Tam jsou hluky. Roztahuj, roztahuj to! Hlava, hlava, prostě je výborně. Dobře. Taj, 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 taj. Ještě, ještě. Folk center. Oni byli v kabině, když jsem přišel. Aha. Já se tam budeš svičovat. Vraj, vraj, vraj! Pojď, pojď, pojď! Dívej, závod! Odpoledne teda opravu, jo? Štěpa jede se mnou k nám. Dobře to bylo zavolat za ně! Dobře, Vicky! Ej, škoda, že si to nepočká. Nečuká, neč. Sám, uděj sám! Pěkně mu to tam dal. Aj, tak sajpot to, no. Asi jo. Asi jo, asi jo. To je, ten pomezí tam to od nás, takže. Jo, od vás, tak jo. Tak asi jo. No, si myslíte, že toho asi moc neodmával. Taková práce na hovno, co? Dělat pomezí něho. Stačilo v tom slovotvoru, už to se bál. Asi offside nebyl teď. Vol. Ten mu to polapil. To byl pěkný zákrok, Franka. Máte tu tři volné. Pěkný balon, no. Pozor. To mohl klidně do ruk. To by nepískl malou domů. To by nepískl. To by byla cisna malá domů teda. No, tak to víš, že by se jim to nalíbilo, ale toto by nemohl pískl malou domů, ne? Tak nebyl to umysl, ale bylo to takový, víš, no, čertvý, no. Ne, tak zase chtěl zasáhnout míč a chtělo je odehrat, že? A jestli to zrovna šlo na brankáře, bohužel, to je. To spíš zpracovával a odskočil. Offside nebyl? Teď jsme to tady viděli na kameře. Foul.
Co bába vaří? Velký oběd. Nevím. To je velký klub. Malý tam hrají a velký nehrají. Bába, filé fisky, ještě bude mít. Fisky by měl, jo? Rybový fisky. Bába vaří fisky, jo? Smaží. Na oleju nebo na olivovém? Až na druhou hodinu jsem to objednal. Ale... No? Až na druhou hodinu od toho máš čeká. Hmm. Nevím, jestli nebude chtět Štěpa, jestli bude chtět Štěpa jít do dvorce, tak se pojedeme podívat na dvě ještě do dvorce. Mm-hmm. Jsi minule poškubali, že? No, jsem minule pobili. Viděl jsi toho v té televizi? Ne, to byla plná televize. Já neviděl. To je tři roky zpátky. To bude víc. Tak, já myslím, že teď někdy. Ne, tři roky zpátky. Ne, to je víc. To bylo, aj Nova natáčela v Ryžovišťu. To bylo strašné. To také vyhacované, jo? To nenatáčela Nova, to tam poslal no, to tak, video někdo, to natáčela někdo no, na mobil. Ale v Ryžovišťu byli přímo redaktoři. Chodili k Šibům do bytu šli až. No ale potom až. No až potom, no. Ptali se starého Šiby, jak kluci, co a já. Ukalo jsem tam někdy se poškubal, oni se škubali furt. To byly členit, jo. Gul, tyčka, doražka, ne. Ten volně zále je výborně. To je, no. Pěkně, faul! Faul, holku! Pizor! To se musí pískat každý dotyk. To už potom je sexuální haraš. Dobře, Sarová pašť z pleple. Pozor na offside, Orly! Offside nebyl. Pozor offside! Ten už byl. 16 byl, no. Ten tam byl, ale tak neměl balón. Ten stal míču, jo. Jo, sprint. Dobře. Pěkně, brankář! Hezky, vymyslel to dobře, ale ten... No, to ne hranu, ale chtělo to lobbing hodit, než střílet. Já vám drcnul do balu, nastačilo. Liše. Že Liše. Hrávají na mladší ještě? No, nevím, jestli Čelda jak to bude mít. Tam má dost mladých kluků. A myslím, že je tam vezme. Pojď tady! Taky si myslím. To tam vrce bylo konec. To neviděl asi. To jsem pomozně to viděl, ale no, neviděl. Jak mávat, no? Mez ní je hodně. Nechal to na něm. No, neví, kolikrát se má mávnout. Nechal to na něm. Teď co tady, jak na podnose všichni, na fotce. Moc, a ještě srážka. To nebyl offside. To nebyl, trpá, že z toho státa dvojka. No on...
Záda už, dívej, nahr, ať teď to chtělo nahrát. Ne, kdyby nahrál 14, tak šel se sám na gol. Tak vidím, že to 16 je velký, ale nic moc. Tak je, ale... Takový pohyb, takový malý. Takový pomalé to bylo hodně, no. Pomalé je takový. Žádný sprinter to. No, oni ti kluci, co mají velkou výšku v tom věku, mají spíš nevýhodu. Než výhodu, protože... Pojď, vytáhni to, vytáhni to, pojď, pojď, pojď. Tahej, pokřídlej, zaseky. Tyjo, pěkně, to je do golu. Ještě do branky. No. To bylo pěkné. Jo, za styčko. To je škoda. Já myslím, že to stejně bylo offside. No, takže se taky znamená, že tam už byl nějak daleko. No. Nevím, těžko říct. Musíš. Malí budou hrát ještě tady na tom hřiště nebo na tom vedle, víš? Asi to, že? Tam to neposečené, myslím. Tam musela být jsi škvára asi, co? To je? Myslím, že 4, že? Já taky myslím. 4, no, myslím, že 4. Kolu už mohli dát aspoň 8. Pojď, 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 Davide! Chork. Nebo já nevidím. Tyhle, pěkně. Pěkná práce s míčem. A nesmírat, žlutí, hrajem něco! Joj! Oši, to... Od sebe! Škoda, že... Ale on si ho chtěl přehodit. To bylo pěkné. Kdyby mu to vyšlo, tak šel do gólu sám. Proč? A když jel proč, to tak odpálze. Oči tam jsou nějací modří. Já si nebudou za mě hrát tady ti. Ty jo, pěkně to udělá. No, a nikdo? Kora. No. Nevadí, dobrý. Jako moc nechybilo. Pojďte, chceme góly, kluci, dáme ještě. To spíš bylo naopak. Tady,
padl o něho, že? Právě. Hmm. Se odrazil od něho. Tak jedno. Balón nebude, nebo? Ryše. Dobrý, ovse ne. Ne sedmička ještě, já jsem zabil. Zaseknu vidí. Tyjo, dobrá. Finta. Hezky. Teď se nedomluvili. No, my to jenom klepnou na... To proti nohy mu to. Tak. Brankář. Dobře, Monťák. Brankář. Vítečné, brankář už měl. Pojďte, pojďte, nevadí, pojď. Dojďu, dojďu. Výborně, pojď, už to rozbíjej, už to rozbíjej. Nebyl, tam je hráč. A já už jsem tyž myslel, že je offside. No. Už, pěkný míč. Ten tam byl zašitý. To je pěkný balonoši, to je gol. Není. Nevadí, pěkně. Má, včera domlouvali večer ještě telefonama, ať ho zapíše do zapisu a... Střílej! Pěkný! Pěkný zákrok! Pěkná střela, dobře to šlo, to šlo to dobře. To je šestka myslím, pětka myslím, že dokonce. Ne sebi. Myslím pětka dokonce. A on je dobrý, jo. Je, je rychlej. Dobře, no, je malej, ale dobrý, jo. Dobře, Ryško! Nestřela. Co? Jste tam tři vzadu teď, jo? Hmm. Hoši, mám to tělo, tělo. Pomoj si, pomoj si, pomoj si. Tak. Jemu tam není zima. Dobře, doktor. Pojď, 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 Viki. Nabitka. Nahoru, nahoru, raj. Škoda. Pěkné, offside to nebyl. Ten je tam pořád vzadu. Pěkný míč. A už, už je tam.
to je 5-0 už? 6 by to mělo. A nevím. 6. Teďka je 4 a 7-2. Taky nejsme. Dobře, kluci! Jitko, a proč ještě neděláš rozhodčí furt třeba aspoň? No, to už takový starý ani nevedl. Ne? Ještě, pojď Macku, vytáhni si to! Tak do 50 a 100, jo, pak. Tak, a nechat si na staré kolena nadávat. No, ještě nadávat, no. Právě, to je nějak nevděčné. No, jsem Ondruška píská, tady je od 4 a 5 let mladší jak já, no, tak 60, bude mít 60, tam ještě píská. Hmm. Tak aspoň pomezní, že? Ne, teď už jde, přistají v Rýžovišti, vždycky je chvíru mávat, kuchu chce o tom. Chvíru mávat, že tam mával minulý malej byl Filipčík. Mladý? Malej, no. No a to je ostuda, už oni nemají chlapa, který by tam odmával na pomezí na fotbal. To se vždycky bere z každého týmu jeden pomezní, že? Jeden, no. Ostuda, jo, z toho. Ostuda, no. Tam bylo fotbalistů starý na tribuně, ale dávat jí nebo ne. Pěkný. Ty Fogo, ty vždycky kolem té tyčky tam letí. Ukaž, že. Teda? Ta jedenáctka. Okay. S balónem. To se mi líbí. Mně se líbí ten... ta sedmička, ten zálož. Ten je dobrý. Okay. No. To je vidět, že to má potatový asi. O, je tam. Není. Či to je od toho zavadila? No, ta sedmička. Nemá. S kým dneska hraje Opava vůbec? S Příbrami. Dneska Opava prohraje doma. Nejsou hráči zranění a vykartovaní. Že tam budou hrát prostě ti. Příbram je nabrušená úplně, takže si myslím, že dneska Opava to asi projede. Nevím, těžko říct. Víme, prvních 15 minut se rozhodne, jaká bude hra. Že jestli chcou hrát na 0-0, tak takhle se fotbal nehraje. Tak si myslím, že trenér tam stojí za hovno, už to je opak. Pěkně, kluci! Tady já zkusím, že bavotím kam.